Vítejte u víkendového videa. Hned jako první se podíváme na video, které natočila autorka u sebe doma, když se v obýváku koukala na televizi. V jednu chvíli si všimla, že skřínka, na které je televize, se sama od sebe pootevřela. Rozhodla se ale tomu nevěnovat pozornost a koukala se dál. Po chvíli se tohle zopakovalo a to už přišlo autorce dost divné. Vzala se tedy do ruky mobil a čekala, než se to zopakuje. Po chvíli dokázala natočit tohle. Už hned od začátku videa jsme mohli vidět, že dvířka od skřínky se sami od sebe otevřely. Autorka se jde i hned podívat, jak se to mohlo stát. Následně se to rozhodne zavřít. Tímto video skončilo. Autorka si nedokáže vysvětlit, jak se to mohlo stát, protože tohle bylo dle jejich slov úplně poprvé. Autor tohoto videa má dceru, která si již delší dobu stěžuje na to, že se jí v jejím pokoji spí špatně a často se v noci budí s tím, že je odkrytá a má pocit, jako kdyby tam s ní někdo byl. Autor tomu prvně nevěřil, ale rozhodl se, že nastaví do jejího pokoje kameru a uvidí se, jestli se tam opravdu něco děje. Když jeho dcera uprostřed noci běžela k němu do pokoje s tím, že se něco stalo, tak se i hned rozhodl podívat, co kamera natočila. Jakmile viděl, co se stalo, tak tomu nemohl vůbec uvěřit. О, смотри, работает. Довольно? Угу. Все, ложись. Давай, спокойной ночи. Спокойной ночи, Миш. Ve chvíli, kdy se zhasly světla a dcera šla spát, tak se začaly dít dost divné věci. Všechno to začalo tím, co již dcera popisovala. Její deka se sama od sebe vznesla a odletěla pryč, jako kdyby ji někdo odhodil. Po chvíli se ale stalo něco, co nikdo vůbec nečekal. Neznámá síla totiž dceru odtahla do prostřed místnosti. Ta se okamžik později probudí a co se stalo dál už víme. Potom, co autor viděl tohle video, se prý o několik dní na to odstěhovali. Dokázali byste tam bydlet, pokud byste byli tohoto svědci? Jako další se podíváme na video, které autor natočil ve chvíli, kdy se v noci zbudil s tím, že něco viděl ve svém pokoji. Jednou v noci se totiž zbudil z ničeho nic pocitem, jako kdyby ho někdo sledoval. Zapl si mobil, aby se podíval, kolik je hodin, a v tu chvíli se před ním na krátkou chvíli ukázal neznámý stín. Zkoušel chvíli svítit po pokoji, jestli ho neuvidí znovu. Nakonec ho uviděl a natočil tohle. Don't be in the middle.
Jak vidíme, tak autor dokázal opravdu natočit něco, co vypadá jako stínová postava. Dokonce můžeme zřetelně vidět jak hlavu, tak i ruce a další. Našlo se pár lidí, kteří si myslí, že se jedná jen o nějaký odraz třeba od sklenice a díky tomu, jak autor pohybuje se světlem, tak se pohybuje i stín. Když se ale podíváme pozorně, tak si můžeme v pár chvíli všimnout, že i když autor hýbe se světlem, tak se stín vůbec nepohne, a nebo se dokonce pohne, ale úplně jiným směrem, než by odraz šel. Jak byste tohle video dokázali vysvětlit? Nyní se podíváme na další video, na kterém se má prý vyskytovat UFO. V tomto případě se ale nebude jednat jen o jedno, ale o více mimozemských plavidel najednou. Autor jednoho dne letěl letadlem a najednou si všiml něčeho divného na obloze, co vypadalo jako nějaké ovály, které stojí nehybně ve vzduchu. Autor neváhal a začal i hned natáčet. Jakmile dal autor video na svůj TikTok účet, tak si nikdo nedokázal vysvětlit, co to vlastně je. Po chvilce čekání můžeme vidět, že tam opravdu něco je. Když se video trochu stabilizuje, tak vidíme několik tmavých objektů, které jsou u sebe a vypadá to, jako kdyby na něco čekali. Autor si myslí, že byli celou tu dobu na jednom a tom samém místě až do té doby, dokud je autor už nemohl vidět. Co si myslíte, že to autor natočil? Jedná se opravdu o nějaké mimozemské plavidla, a nebo se to dá nějak jednoduše vysvětlit? Autor tohoto videa se vydal do již uzavřené a opuštěné nemocnice, která již nějaký ten čas nefunguje. Sice autor k tomuto videu nepřidal skoro žádný komentář, ale jak brzy uvidíme, tak se uvnitř této nemocnice pravděpodobně něco stalo, protože bude svědkem něčeho dost děsivého, co by si nikdo zažít nechtěl. Sledujte! Hned jako první, co dokáže dost vyděsit, je okamžik, kdy se před autorem objeví toto kolečkové křeslo. Pokud se podíváme detailněji, tak si můžeme všimnout, že v pár chvílích dokonce zpomalilo a pak zase se rozjelo. Tímto se vyvrací to, že by ho mohl někdo zatlačit. Hned jako další uvidíme pravděpodobně postavu v bílém, která stojí za oknem a sleduje autora. Ten si toho nakonec i všimne a i hned si uvědomí, že tohle nebyl asi nejlepší nápad. Další část videa se odehrávají venku z nemocnice, kdy autor opět něco uvidí v okně. Já
osobně tam nic nevidím. Pokud vy ano, tak mi to prosím dejte vědět v komentářích. V každém případě se uvnitř nemocnice děje něco dost strašidelného. Po nějaké chvíli se opět podíváme na další videa, které autor natočil u sebe doma. Jeho videa jsme zde již několikrát měli a pokaždé přijde s dost děsivými důkazy toho, že se u něj doma vyskytuje aktivní poltergeist. Autor si toho je již další dobu vědom a proto se rozhodl vše natáčet a následně dávat na svůj kanál. Hned v prvním videu jsme mohli především slyšet neznámé kroky, které dokázaly dokonce probudit i manželku od autora. Po chvíli někdo nebo něco spustilo i alarm. To nejzajímavější pak přišlo až v posledním videu, kdy autor spal v obýváku. Ke konci jsme mohli vidět, že něco dokázal pohnout s celým gaučem, který byl za rohem. Mnoho lidí se shodlo na tom, že tyto videa jsou opravdovými důkazy toho, že se u nich nachází poltergeist. Jaký máte názor vy? Nyní se podíváme na dost krátké video, které ale dokáže dost vyděsit. Autorka k videu napsala, že video natočila v okamžik, kdy se její kamarádka společně s jejím přítelem poprvé šli podívat do svého domu, do kterého se právě nastěhovali. Rozhodli se, že to budou chtít mít celé natočené, jak tam vchází. Autorka tady začala natáčet a nakonec dokázala natočit ještě něco, co dokázalo všechny dost vyděsit. Sledujte pozorně.
Pokud jste se pořádně dívali, tak jste si mohli hned na začátku videa všimnout této děsivé postavy, která stojí ve tmě a i hned jak začne natáčet, tak se schová za roh. Divné je také to, jak oči od postavy doslova svítí. Díky ale tomu, že autorka viděla video až večer, tak si uvědomila, že jakmile tam vešli, tak nic divného neviděli. Tento arabský autor se v tomto videu vydává do opuštěného komplexu, ve kterém se má dle jeho slov nacházet aktivní duch. Jakmile tam vešel a chvíli se procházel, tak si všiml, že pravděpodobně tam nebude sám. V jednu chvíli dokáže natočit něco, co mu to potvrdí. طبعاً يا اخوان الله يسعد لي مساكم جميعاً ورمضان كريم علينا وعليكم وعدكم كل يوم اعملكم مغامرة في رمضان ولكن اقسم بالله يا اخوان اذا هي جاي واقفة علي انا خلينا نشهد زي غيرنا في ناس على بسم الله الرحمن الرحيم بلش طلعوا حتى الشاشة بسم الله الرحمن الرحيم بلشوا شايفين والله هاي بلش يفتحون سمعت ان انا عبرهم والله يا اخوان عندي مواقع في إشي والله ما أحسن بسم الله الرحمن الرحيم طبعا ان شاء الله زي ما وعدتكم بس اجيب هالتلفون حيكون تصويرنا غير تصوير الله اعلم بسم الله ممكن يفتح الخزانة هاي الكلاب بلشت تعوي بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألعب مع صوت الكلاب ممكن تلاقي جن الجن هذا بكون عيونه بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم في تلفون في ناس في حد اللعب في حد بيحكي تلفون في جنون بشر وجن الجن أهون من البشر بالمراي وانت واقف بالحمام بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تعال Společně s děsivými zvuky, které se často ozývaly, jsme došli až do okamžiku, kdy autor dokázal natočit pravděpodobně tohoto člověka, který se na ně kouká zpoza dveří. Když se tam jde ale autor podívat, tak tam nikdo není. Jaký máte názor na tohle video? Jako poslední se podíváme na video, kdy se autor vydal prozkoumat jeden opuštěný a schátralý bunkr, který je zarostlý uprostřed lesa. Po nějaké chvíli, kdy se tam procházel, dokázal natočit něco tak děsivého, že začal okamžitě utíkat pryč.
¡Oh! ¿Qué fue eso? ¡Ah, diablos! Solo es una rama. Este lugar... a veces es insoportable. Siento que no estoy solo. Ke konci videa jsme mohli vidět, že autor dokázal natočit tuhle opravdu děsivou kreaturu, která tam byla společně s autorem. Ti všímavější si už ale od začátku videa mohli všimnout, že video bylo natočené lidmi, kteří se věnují úpravám videí. Kdybych ale tohle potkal na vlastní oči, tak bych pravděpodobně reagoval stejně jako autor.